Takže zdravím všechny, tady je můj další tutoriál neboli tip a trik a tentokrát to byl na nejžádanější tip a to je ohledně Zombiecraftu neboli jak ho nainstalovat. Všechno co k tomu budete potřebovat je tady tahle ta malá zip složička Filecopter Zombiecraft. Odkaz ke stažení bude v popisu videa, tam dole pod tímhle videem, ale potom co s tím dělat, dejte si to na plochu nebo kdekoliv a hlavně jak to máte ve svém počítači, kliknete pravým a dáte extrahovat do Filecopter, blablabla, potřebujete k tomu WinRAR, který určitě máte. Teď se vám extrahuje složka, na to dvakrát kliknete a jenom kliknete na Zombiecraft Launch, zadáte tady svoje jméno a heslo, dáte login, může to někdy i trošku trvat, někdy se to totiž, dá se říct, zasekne, stává se to často. Tak, když to máme načtené, voilà všechno, co stačí udělat. Já mám nejnovější verzi Zombiecraftu, takže vám to taky bude třeba napsat, napíše jestli chcete nejnovější verzi nebo ji chcete nechat, ale tohle je opravdu všechno, co musíte udělat, je to opravdu velmi snadné. Takže vidíte, je to můj Zombiecraft 3 mapy, no a příště se můžete těšit na moje další 2 mapy, takže stahujte pod tímhle videem, takže se mějte krásně, čau, tohle byla rychlovka.